No. Je tak tři králové, jdeme k vám, štěstí, zdraví, vyšujem vám, štěstí, zdraví, my jsme k vám přišli zdraví. Tři králové, jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinšujem vám, štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka, zdaleka je cesta naše, do Betléma jsou naše, co ty černej stojíš vzadu, vystrkuješ na nás bradu, a já černej vystupuju a nový rok vám vyčuju a my. Teď já počkej. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vyčujem vám. Černej vystupuju a nový rok vám vyčuju a my taky vystupujem a nový rok vám vyčujem. My tři králové jdeme k vám. Dobrý den, milá děvčata, kde se to právě nacházíme? Nacházíme se v domově pro seniory v Boskovicích a chodíme za Tři krále. Super, a vidím teda na vašich korunkách Kašpar, Melichar, Baltazar a určitě mají z vás klienti radost, je to tak? Je to Myslíme, že ano. Super, to doufáme aspoň. děkuju. Tak tímto se s vámi loučím a pro TV Pedák Aleš Pavelka! Děkujem vám, štěstí, zdraví.